ide ďalej. Je to jedno, či ubližuje, či dáva nádej. Všetko máš za niečo, to nepochopíš v hlave zaostalej. Do detailu zaznamená lidičky, ja vás vítam u Fénixu. Jdeme erpit po tvojí době. Čítať, tiež som o tom nechcel počuť, jebal na ten výklad. Zari to si myslel, že to není môj prípad. Strých zrazu dýka, nemohol som dýchať. V živote, ktorý som preferoval, vládla pícha. Keď som není primitív, tak sa ma to nedotýka. No preto sa ti ne... Čau. No ale zdravíčko. Ty jsi psal? Cože? Kdy jsi psal? Kedy, kde? No, na mailu. Už někdy ráno jsem ti psal. Čakám akorát tu na našu nového kolegu. A? Vyřešit jo, něco. No, toto je náš člen nový vedenia. Dobrý den. Zdravíčko, jo. Šal by těším, a? Mě těž, já jsem Volker. Johnny. Dobre, to nás pánu šal by, jsme sa... Jsme plánovali z dohodu. Pretože sú tam nejakí neprispôsobiví občania. Chceli sme to tam ísť skontrolovať, že im dať poslanú možnosť sa upokojiť. Jasné. Alebo si pôjdu posedeť a pozatváram ich. Dobre. Dneska som ešte stihol odstrániť každému volací znak a číslo odznaku. S tým, že nové odznaky sú tu na skrinke. Budeme to musieť predriediť a na novo ich nahodiť, pretože niektorí ľudia tu vôbec nechodia. Jasne, jasne, jasne. A je to potom zbytočné. Takisto budú odobrať tie mestom všetky vozidla, ktoré tu máme a budú sa kúpať po jeden od znova. Pretože je tam 50 aut a... Chápem, no. A auta sú viac na oťahovke, ak to... Nikto to nerieši, že... No tak ono, ja aj. Když som videl, co s tým automa ďalej, tak sa ani nedivím, ako... A tam bol pozrieť, minul som 180 tisíc. A, akože, a to no, bola len oprava. A to ja do toho naložil. Ja do toho narval 150 a ešte som si ani nevzal. No. No, ja si robím ešte to upravím tady. Môže, predlíka sa. Bo co de? Ideš s nami do toho hodu, hej? Jo, jasne.
Len mi dajte ešte 5 minút, ja musím ísť pre niečo. Došiel balík. Pohodička. Ok, pohodička. Ja si udám cigáro zoť. Stav 28. Pěkná kára, ty vole. Čeroký, ty vole. Hodně, hodně v pohodě. Vytáhnu káru. Dobre, jste asi zabloudil trošku, ne? Já parkuju až na zelenou. Prosím? Ještě jednou. Tam se, co tady děláte s tím autem? Jdu tady zaparkovat. A vy jste jako od nás, nebo co? Ne, já jdu na dovolenou. No, tak si s tím oddejte, tady nemáte co dělat. Dobře. Pozor. Stav 2, radio check. Co to máte o sobě, ty vole? Kolego. Pane? Haló? Co je? Co potřebujete? Já bych se chtěl zaměstnat. No, a co vám v tom brání? Cože? Co vám v tom brání? Tak jako, jestli mě přijmete. No, tak si podejte formulář. To nechci dělat, ale... No, tak máte smůlu v tom případě.
7-2-10. Ale já nemám nervy tady na toho pičuse, vole, normálně mu dáme pouta. Čum, jak mi šlo, normálně mi šlo auto, kokot. Charlie. Dobrý, dobrý. Hej, Hele, dej mu normálně to, za cobaiting, dej tomu čurákovi, co jsem ho teď sejmul. Jmenoval jsem Magritte Tanglit, něco a combat takovýho, lognul to, vole, cripple, vole. Jsem to viděl, než to. No mé cobaiting, vole, tady provokoval celou dobu, vole, co jste byli pryč, vole. To je moje auto, chudák, rozstřílej do píče. A hlavně by mě zajímalo, jak ho mohl vzít, když jsem se ho zamknul, to je taky dobrý, jo. Ono to občas probuguje se. A došel na tomto autě, či čo? Prosím? Či došel na tomto autě? Jo. Treba zjistit, čo to je za jistě. A ještě, vole, šlohnul 3 auta během toho, co jsem, vole, sjezdil po městě, pičus. Kajda, pojď zpět. Jo, vydrž. Těho opravím tamto. To kradený nebo jak? No, ukradlo to hráči. No, pojďme už se bavit tak na úrovni nějak trošku. Jack. Já vím, že jsme pod tegem, Jack, ale... Já jsem to dobře, já jsem vozidlo si toho nevšim. Bylo, já jsem vozidlo si toho bylo odcizeno pánovi Pietro Marchetti. Spokojený? Jo, jo, v pohodě. Já jsem si nevšim tagu, sorry. Vy jste tady muset... No, povídej. Jenom dokud je tady tak, prostě za mnou přiběh cápek, prostě mě random revnul autem, že jo, tak se snažím něco erpit, vystoupím, borec jde, prostě kolem mě random proběhne, stojím přímo u toho auta, prostě random kolem mě proběhne, prostě černé auto, úplně prostě zdrhne. Jo, my víme. Ty vole, ale kámo, co já jsem mu dal za jedničku. Jo, okej, okay, tak to asi myslíme toho stejného. Jo, tak děkuju moc, skvěle. Jo, mějte se. Skvěle. Dobrý den, co je tu za stretávka? Zdravíčko, prosím. Co je tu za stretávka? No, měli jsme tady takový konflikt. Yeah, boys.
Jo. No. Počkej, tady kurva skoro celé vedeš. Na sobě, pro boha, kolego. Prosím? Co to máte na sobě, se ptám. On se košelu. On je šepov detektiv. A já vím, já vím. No, že nevidím ani odznak. No, keď si tam tú vestu, tak odznak mi tam nejde nasadiť na jo, ten pasok, no. A inú ste neskúšal svoj vestu? Môžem vyskúšať ešte, ale neviem, no, či to povede. Pohrajte si tam s tým, ťa tam toho ranec. Víš, protože když ti uvidím takhle zepředu, tak prostě nebudu vidět, jestli jsi jakoby officer nebo, jasná. Chápeš? Vypadáš skoro jak, když já řeším mimo služební případ. Seriózně, počkej, já ti to ukážu, jak vypadá mimo služební. Ne, to není on. Aha, to se podobá, no. Ty vole. To není ono. Tohle by mělo být ono. No. Ok. A jak se obzera, však aha. Já si zajdu na pláž. Vamos a la playa. Zdravím, kolego. No, Walker. Jo. Tu máme dalšího pana. Ano. Pana Hawkinsa. Mm-hmm. Včera prijatý na foto do training officera. Dobře. Se to právě teraz robí. Protože to řešil L20 na aplikaci. Aha. Vy jste senior league officer? Ano, ano, tak otros. Přijímal server a hned takovýhle pičus na začátek hned. Ty vole. No už dostal banánek. Dobre, toto si zoberem teda. Budete Lincoln 11. Hezký volací znak. A čest má odznaku máte 1071 nombra. No. Co chcete, jest do toho hudu, nebo jak jste se domluvali? Prosím? Jak jste se domluvali s tím hudem? No, však vidíte, můžeme tam skočit, na mě těž byli drzí. Nevím právě, že... Jak jsme se dohodli. Na mě ty modrý byli, nie žltý. Že mě písal z Gang Unit. Mi posílal mail, že tam robí bordel, že nerespektují ani Gang Unit, ani policajtov a že ho napadli. On to písal aj na aplikáciu. Malo by to byť na postali... To je, počkať... 153. Lincoln 3028. Kurde, prosím, z jaké číslo? Lincoln 11 a 1071. Jo, budete mať potom aj databázu. Ešte niečo, píšem. Ty, ja asi tu som na tú vestu, mi je vedro. Foj. Ja
No jak si jinak máme, pánové? Máme klasika, standardně. Tak jeden na chuj, jeden jak? No standardně? Standardně. Standardně. Jsem nastraný na toho novýho šéfa svatu. To už je novej šéf svatu? Jo, nějaký police officer jedná, rozkazuje seržantovi do piče. Bože, co? Tak... to je trošku divný. No tak to bude rozkazovat ještě mě. No ale tak přesně. Já chci se ale keď bude dobrý, tak s tím nemám problém. No jako, já jsem s ním bol a jako... Pán by to tu malo vyznal, nevěděl. Hoši, nemáte tu náhodou někdo něco najedení, alebo a na pitě? Jo, 50 byli v kapse. Já nejem už několik měsíců. No, taky si pěkně proto vyzeráš tak dobré, že? Držíte dietu, jo. Nebo co? Jo, jo, jo. Štíhlu liniu. Já si omeme toho svaťáka. Nevím, či tak toto je lepší, alebo rozpustíme. Můžete jim to dát. To... Jasné, chápem. Dobré, takže ještě bych jsem teda poprosil přístup do té aplikace, teda dám do té databázy. Jo. Pošle, co treba, ano. Už máte něco k snědku, jo? Bych vám když tak dal něco. Aha, dám to. No, já si kupím. Pětku teda ode mě. Okay. Na 120 že vraj mají dobré, ale všechno. Je dobré ceny, že skočte tam. Všichni na sebe vesty, jenom za výstav. Prosím. Jenom za výstav, tak všichni jenom za výstav. Prosím. Moje zlaté, keď vás je to toľko. Dúfam, že máte každý zapnuté GPS-ko. Som spadky. Áno. Samozrejme. Áno, áno, áno. Z toho bych na ulici nešiel. Máme vyhlásený núdzový stav, takže... Odkedy? Odteď. No, to je to chvíľa. Budete nosiť dlhé zbranie a vesty v autách, aj na potrebu. No, ešte k tej dlhej zbrani sa chcem spýtať. Ja som od Police Officera 2 nemal výcvik vlastne na SMGčko, či by sa to dalo nejako dorobiť. Určite. Môže sa pozorú trošku, ale niečo mi tu vypadlo. Jasne. Ja čo som jebal každého, keď mal zbran na chrbte, tak proste. Tak teďka už nemôžeš. No, ale keď je nouzový stav, to je výjimečný stav, chápete. Takže se vybavte všichni a... No, snad si musím vyskupit nové frčky a všetko. Dobrý. A ty si vem jinou vestu, prosím tě. No, asi to bude. Protože... A jdeme někde? Tak teď kdo všichni rozkazuje u komu? Teďka je tu úplně uprdele. Já tebe. Já tebe. Už přemýšlím, tak ani teďka nemůžu nosit do svatřáctky do prdele. A tam mě? Teda možná... No, v podstatě já všichni. No, tak to chce vydržet, kým to nový šéf. Já si udělám nové vesty policejní. Někdo jebe na teba, tak to řeším já. Někdo jebe na teba. To je mluva, ty vole. Nejdem si zabrát asi to zbrán. Já mám pocit, mám brokovnici v autě, ale tu se podívat ještě. Já bych docela rád chtěl ten výcvik do svatu nebo do detektivu. Já doufám, že mi nikdo nesebral z auta karabinu. Z mýho soukromýho určitě ne. Kurva, mě vlastně včera ukradli karabin do piče. Ani si svou farbu na Unmarkede. Ale? Jsme na SPD. Nebo... Vente někdo jako brokovnici, kluci. Teďka... Cože? Vente někdo brokovnici, aspoň jedno. Mladě, ať máme. To je dobrá vesta, tyjo. Hm.
No tak já pro ní jdu, no teda, když nikdo nic. Čekaj, jdeš sám, jo, proto. Co jsi říkal? Že jdeš sám, jo, ne? No jdu, no. Jdeme do toho, jdu pozrat. Tak ji nemám brát? Ne, načo. My máme roky. No ne, asi. A mám ještě karabinu v kufru, takže pohoda. Já ty ještě mám. Čele, já jsem začal používat tu brokovnici, to je popíče zbraň jako. Je. Ale na long range to níž moc. No poslední, od poslední slot akce, když jsem byl breacher, ty vole, jsem říkal OK, jako. Tak si těžíš pár lidí s tím, no chlapcově stal mozek na strope, ale... Dajme tomu, letím na toho svoji zbraví a uvidíme. Jsem si nějak návykl na long range, to. Je to bezpečnější, no. Jako každých 10 minut ležet v nemocnici. Čau čau lidi, ahoj, taky vás zdravím. Čau no, čau. No, jsem zase tady. Povinnosti v Evropě Molikus, jsou strašné. Jaroslav, čauky. No čo to vlastně, kde to jdeme? Co ono se někam jde? Tam jdete vy, to nevím, ale my jdeme... Já že za těmě. On za to. Ten by se hodil na modrý, dělá nějak velký bordel. Jo, vemte si vestu. Kolega. Tak jo, rozkaz. A nezapomeňte si potom přispravit znaky. Jo. Tak jdem, nebo? Vážno, no, počkáme ještě to. Šel by ho. No, konečně tě rád vidím. No já, ještě, ježiš, konečně jdeme no. Do světa. Přesně. Budeš řídit, nebo jak to vidíš? Má no, řídit, já? Asi máš mě, já. Tak, já si upním auto zatím. Jako bylo by dobrý, kdyby to Bugatti bylo nový policajní auto. A co byste s ním dělal, kolego? Hej, stav 2, Adam, check. Willin 2, check. Tady stav 2, Adam, check. Stav 1 a stav 2 nyní jako Adam 1. Adam 1, Adam 1, 1041. No. To je tvoje čaroký, jo. Cože? To je tvoje čaroký, jo. To. Jo, jo. Pěkný. To si děláš. Co si děláš, prdel? To je po piči. To se za ně nepochlubil, ty vole, jako. To už ne. No, tak to čumím. Myslíte, že půjde odtáhnout kolo? Zkušajte. Ok. Nejde to. Já ho odtáhnu. Já vyhodím hora. Dej ještě kód 2. Jsme Adam 1. Ale daří se fajně, akorát se bych chtěl chcípali. Čiže fůjme? Adam 1 jsme. A ukaž mi ještě kód 2. Co mám ukázat? Kód 2. Je. Yeah. Je to cool, dobrý. Pěkný. Tak co?
Helim 2, 1041, 10, 12, 1, 2, mám tu 1080 svého vozidla, 1020 momentálně směrujeme k aréně, 1022, 1 SAO, 1011. Ano, my nareagujem. Výstupte s rukami nad hlavou. Výstupte s rukami nad hlavou, policia. LSPD, výstupte s rukama nad hlavou, hned, oba dva. Tady stav 2, ten spolujezdec z něco, po něm se šahal do kapsy, jo? Buďte obezřetný. Ruky, ruky, chcem ruky. To je narozuměl. Ruce nad hlavou, oba. Pozor, máte tam BMWčko, pošlete ho preč. Pošlete to BMWčko preč. Arthur, ber, kým. Oprite sa auto, oprite sa auto. Lítum 32 je stále potřeba 1032. Negatívne. 4. Prístav 2, když tak kolegové, přistupte už k tomu řidiči a kryju vás. Chtěl vidět jako důvod, proč jako... Proč vole celá PD stanice pičo jede za tímto autem, kurva. Proč se nedostavili? Bude to vulgární. Kledra 1041, 1012. Máš na kolo? Prosím? Lincoln 32, 1041, 1012. Chcel som tam dať iba 10-11, a nie, že je proste ich... ...one. Tak když nereagovali, tak ako co? Auto, nelegální tu ne... Nazdár, starý bráchu. Nazdár, fanoušku, ahoj kámo. Děkuju ti moc krát, ty blázne. Co v kasínu, viděl jsi něco? Co pánové máte v autě? Máte tam nějaký drogy nebo něco? Ne. Však zákon nás máte, jsem černý, tak netka fetujeme a prodáváme, jo? Ne, tak to je standardní otázka, pánové, tohleto. Nějaký zbraně nebo něco? Pozor na to auto. Klidně to se. Dobrý, zjistíme perimetr, jo? Tom 32, responding class dispatch call. Stav 2,
buďte obezřetní, jestli tady nějaký černý BMW kolem nás. Tři, hoří tady popelnice. Charlie 2, jdu za tím černým BMW, až zjede. BMW má pur black jasy. Hele, řeknu ti to takhle, my teďko máme jakoby pohotovostní stav, takže máme teďko dlouhý zbraně, no. A nenosíme je jinak samozřejmě. Jinak je máme v kufru, nebo normálně ve zbrojnici na stanici. Pista 2 začíná to tady smrdět, urychlete to trošku. Jo, jasný, chápu. Ale tak to už bylo za RPN na stanici, chápeš? My jsme nechtěli zastavovat? No nejprve, ale jako potom už jste v pohodě. Co jsi říkal tomu řidiči, že to mohu rád? Jako jsem ať odjede, ať neblokuje provoz na žlutý čáře. Že jedete po nás. Smula. Vádí, dostane ti pokud za rychlost. A hned reakce, to je pecka. Lincoln 32, máme tady 1080 červeného v McLarenu, 1032 pozitivní, jedeme směr PDM. M1, připájem se na 1080. Stav 2 na stav 1. Stejný, 10-0. Ale asi jedem. 1080, 1080. Chlapi, vy už to dořešíte. Kolega, nemáte tu vodu, lebo za chvilku asi odpane, takže nás mají. Co jestli nemám? Vodu. Jo. Nemám jedno pitíčko.
Ja mám taký jenom smerný, za chvilku padnem na zem. Sorry, víc zaužu. Páči sa. Padne. Adam 1, reagujeme na 1080. Totálne 10.70 pod skorom 0. Bolo to už hlasené. Adam 1, rozumiem, jednalo sa teda o červený McLaren, jo? Ale jedna pozitiva. Ešte raz? Nerozumiel som ti. Že pekne tam stál, si videl. Karečko. Jo, jo. To pekný zvuk, ty vole. To má napsat, jo. 1.1.10.5. Počkej, dej F8. Počkej, to je zase nějaký týpek. To já teď nemůžu volat. Adam 1, máme tady 1080, nacházíme se na postelu 166, jedná se o zlatý Subaru. Je z toho 1011, 1030 negativ. Ten dva rozumel. Máme kamera na 130. Dobré. Zdravíčko. Zdravím pane řidič. LSPD, co ta rychlost? Charlie 2, 1080. Tu jo, šéfe. Trošku zlobí noha, si robí to. No, tak máme naměřeno 138 km za hodinu, jako. Výkon 32, 197, odkaz sídla. No, skvělý. Takže si vypněte motor a připlavte si doklady. A to už je vypadný. A to se vypíná, kým česu a polubo. Charlie 2, 105 na 10 minut. Tak, vaše doklady. Lincoln 32, 10, 5. Vy máte šéfa. Jo, chvilku strpení, já se vás prolustruju, ano? Určitě. Tak. Co tady máme? Richard Pan má překročení rychlosti. Jasný. Lincoln 32, Konos 10.5. Prosím vás, jdete někde z Eastu někde? Jo, ty pijávaj pokutu.
Ježiš, vy jste blázen. Dobrý. Tak jo pane, doklady jsou v pořádku. Ale budu vám muset dát pokutu za tu rychlost, jo. To vás prostě nemine. Jo, takže já vám to ještě v rychlosti vypíšu. Dobře, dobře. Tak prosím. A doufám, že už se to nebude opakovat, jo? Dejte nebude, nebude. Tak jo. Už se tady zapatřejí šafa. V pořádku. Tak, hezký den. No, naschle. On taky děkuji, naschle. George 1, 10, 4, 10, 11. A nám jedna poslední 10, 11, 4. Ale. To takhle náhodou tam McLaren, co byl v hlášení. No, tak na to napadlo, ale... Jasné, no, nemáme nič. Postav 1. No, to 1080 kvátel červená McLaren, máme stožetku. Tak mi to napiš přesně, já si to krát skopíruju a mrsknu to tam. Bylo docela v klidu, frér. Stav 1 na William 2. William 2, prijem. Ako ste na tom 111? 229. Ako ste na tom, či ideme do... Čekaj, tak ja sa tam mrsku. Ja to rozumiem. 59? Takhle jo. Hej, no jo, fakt jo. Nice. Dobrý. Pecka. Děkuji, skvělý, děkuji za radu, super. Když to zase jsem se něco naučil, ty vole. Zelená. Děkuji. Jo, jo. Nevím, to byl ten hod, čekám se. Jdou po nás, tyho. Čiro 1 na 10, že? George 1 na Ranger 1. George 1 na Ranger 1, 68. Pustím ještě vysílačku, ale to vypadá líp. Držte chviličku, hned se vám budu věnovat. Lincoln 37, můžu vědět, co se děje? Charge 1, 1, si vstup do města. Co tam děje?
mimo baru. Jedem, jedem. Karlí 2 je někdo pořád 1032. Tady Jarom 1 negativní. Karlí 2 1098. Jo, jasně, ok, to taky jde, jo, tak to je taky pecka. No se vypítoval, chlape, že čo tu máme, či tu máme sešlost. Takže podľa mňa to budú tí, čo sme zaseli na tom auče a tí, čo tu robia tie problémy. To boli tie vestiťa? Myslím, že to bude ano, lebo z tej brány tam bola akurát idú na aute. Tam bola zvýšená aktivita, zvýšené hlásenie streľby z tej oblasti. Zdravíčko, pani. Ako? Zdravíčko. Zdravím. Ako? Můžu se zeptat? Jste odžené? Můžu se zeptat? Hra. A vy jste úplně na bezpečí, aby jsme si mohli bavit. Jste odběnk unit? Ano, ano. Jo? Jako všichni tady? Ano. Skoro všichni, no. Jaj. Tady potřebujete, takhle. No, kontrolujeme to tu, nejaké sme mali podozrenie. Na co? Jako bud... Jako tam, a? Jo. Aha. Všetko nejaké nepokoje robia. A tam čekujem. Jaj. Spravdu, keď už to zistil, že čo je. A vy čo máte nové? Nič. Nejaké byty už poskladané? Zatím ne, no. Ale jeden od nás na tom pracuje. Co děláte jeho u nás jako nemůže? Adam jedna teďka nemůže. Cože? Jsi se tady jenom zastavil Adam 5 sátů. Adam jedna je, když tak už. Jo. A co chcete z toho dělat s nima odvedla? Kdo odvedla? Jsi říkal, že tam někdo odvedla, měl nějaký problém někdo. No však jsme s nimi hodili pokaz. Čerčit na Ranger, Adam 2, Adam 20. Okej. Tak se mějte, pánové. Okay, no, že sa, taky. Jojo, dáme cigu. Dáme cigu. Oni, títo čo mi spomenal z toho Gang Unit, tak by mali byť na postali 153, tam by mali mať cigu. Braj. Mhm. Ale ste to nažavili naraz, chlapci, dobre. Sehranosť už, víš jak. Ale ještě je zvaná čo? A mi respal kohoty. To bol lokošluk. 153 by malo byť niekde tam oproti. Vy z nejako dymíte, kolega, nie? Kolega, jak sa vám z toho hulí? No, ja som to jenom vytáhl všetovky a najednou to po 10 minútach začalo hulieť. Chodte do servisu, vyvarilo vám vodu určite. Alebo to tu nie je odstavené. Tak chladíš v piči. Chcem vyvať právne. Otevřete kapotu. Tak, ty vole. To, to je... Motor šáden. Je chladíč, jo, to je jasné. Nebo nejaká hadička od chlazení. To je zraný. Že tam nemáš olej. Jo, no. To je možný. Jak je to možný, kolego, víš? A ty si kontrolovat vozidlo přes službou, ne? Já se ho kontroluju, ale většinou se akorát dozvím, že mi někdo z kufru tak ukradl asi 50 burgerů. No, to je sice hezký, ale jako máte auto, s kterým dojedete pár metrů, jenom tak. Jako, já to auto dávám doopravdy snad každou minutu a to s ním ani nenabourám. Tak to je zvláštní. Zaj to nic není. To se stalo od ty sloupy u PD. To je rukama všechno. Já tam dovolím trochu oleja. No.
No ale bacha, ty veš, budeš otvírat to víčko, ať to netrefí do palice. Bude tlak jak svině, vole. Vem si na to nějaký hadr, máš kufru, je co? Měl bych to mít. Tak vemte sem kolegovi nějaký kufr. Ty vole, nějaký hadr. To ale že ten motor je si nějaký čistý. Jo no. To bude jedna jednotka, ano. Prepozovaný. Hledal to. Predimenzovaný. No, tak už si dejte tu haupnu dolů. Zkuste to nastartovat. A mi takový klíček, víte, a tím dvakrát musíte otočit. Dobrý. Na studeno, však vyjebe ten motor. Jo, neturujte to tolik. Tururu. Dobrý, jo, tak si dám ještě jednu. No hned podrá si tu 153, kde to tam presně je. Vy máte jiný bolševický knírek. Že byl jaký bolševický. Tady ten knírek mám akorát, že na jiném oblečení. Nevím z jakého důvodu, nevím jak se mi tam dostal. Kdo se kam vám dostal, nebo? No, tady ten knírek, dostal co má tady knírek kolega, do oblečení, tak mám z jakého důvodu na jednom svém outfitu volnočasovém. Vy máte furt nějaký problém, kolego, víte to? Jste problémový typ. Jo, však jo. To je fero. Takže budete mať pridané, dobre? Co? Že budete mať pridané. A co? Roboty. O kur. Nejsem problémovej. Dobre, dobre, hlavne keď ste sám dneska, tak... Nemotajte sa vám pohľadu, dobre? Vy jezdíte spolu? Vy dva? Ne, já mám auto dole, jsem nechal na parkovišti. Já, dobré, okej. Kolega, já vás třeba absolutně neslyším. Koho? Staf 1. Pana Stafa 1 neslyšíte. Přijďte řvát, kolego. Já ho slyším nějak úplně potichu, jak kdyby šeptal. Tak už má nějaký věk, no, tak víte co. Přesně tak. Čo, můžeme jít z volky? Jedem, jasné. Tak zatím, pánové. Išli pozrieť, alebo... Čože? Stále jo, vy... to prišlo pozrieť, zafajčiť. Vy stojíte takhle fikáne tamhle vzadu, jo? To je dobré. Jo, to som tam nechal, keby náhodou sa niečo pokutilo. Jasné, tak jeden pánové, do služby. Aram 1, reserver 8. Konec 10-5. Adam 2, máš mi tu někdy shot fakt v okolí nemocnice. Shotfire kolem nemocnice, prý. Zeleňoučka, my jedem dole po vlastně. Adam 2, momentálně to se dalo. Promiň. Čo, jdeme tam zkontrolovat tu nemocnicu? Můžem, klidně. Adam 1, reagujeme na 10.32 na ten chat svary u IMS pod kódem 2. Vlastně responding hlava 1014, Lincoln 11, responding hlava 1014, pod kódem 3, 10, 32, pod kódem 2. Adam 1, přepínáme na kod 3. Lincoln 1012, responding. Co vůbec Felix? Jak se má? Co mi ti máme jde pracovat? Prosím? Pozdě raz nám nechtěla z 14.10 morvník pod 12.10.98. Ještě raz? Že by to máme jde pracovat. No? Se dobrá včera, ale prošel jsem s tebou. Jo.
1098. Adam 1, last 1013 pod kódem 4. To se nějak zamotal, čověče. Tom 2 máme tady 1080, projíždíme kolem postelu 871, jedná se o sportovní, nejspíše Porsche, ne barvy. A nám jedna reagujeme. Jak se ti vedí farbu? Černá. Jsme kolem postelu 389. Tady. A za nima. Projíždíme kolem požadu do práce. Pokračujeme stále rovně. Tady já dám jedna, o jaký typ vozu se jedná? Proše. Zajíždíme do downtownu. To jsou 4. A 2, projíždíme kolem taka. Vozidlo pokračuje stále rovně. Negativně zatáčí doleva. Dávejte pozor, může to být pás. Bacha, jo? Vítka zprava. Dobrý. To zase má vizuál, kde směr... Tady. ...na pumpu. A na mědná jsme za ním. Poslat mi ho bolo z města, kde ho můžeme po případě zastavit. Tady Adam 1, pokročujeme pořád po hlavní. Směřujeme směr East. My dva jako sekundární lidka přebírám si hlášení. Pokračujeme směr tovární část. Bacha skok, jo. Měříme směr nad hasičskou stanici. Pokračujeme směr vládní základna. Tady já dám jedna doleva. Doleva. Honíčka, ty... Máme 10.20 okolo hasičskej stanice naspäť do mesta po Kutal Boulevard. Linko 11, žiadnosti prvotovník do vzduchu na hlas 10.80. Ari Adam 1, pokročujeme k smer Vanilla. Odbočujeme doleva, jedeme směr Hood. Charlie 2 stavu se na pere, bude vrtovní. Rinko 11, smerujeme směr Maze Bank Arena, je možné, že bude snažit dostat na dělnicu. Negativní suspekt odpočuje oprava na Alta Street, naspäť do města. Odbočujeme doprava k obchodu pri Maze Bank Arena, to sú pičku vedľa kanála. Tady Adam 1, 1070. LSPD, stoj, nebo budu střílet! Primárně kontry na hantry na hantry. Stoj, nebo budu střílet! Ani se není, na kolena, dělej! Na kolena! Klekni si na kolena, ti říkám. Dobrý, pojď toho zkontrolovat, prohledat. Tady stav 2, suspect zadržen, kol 4. Rozumím. Ej, stav 2, zkontrolujte prosím vozidlo toho suspekta někdo. Stav 1, stav 2. Suspekta naložte do vozidla.
čak, čet nádám čak. Čak, čet nádám čak. 3x 10-5. Dobrá práca, ty vole. Si malem běřval hlasivky, ty vole. Zdravím, znám, pro... Budeme až na pomocení dělali potřebováno. Antriena, rozumím. Antriena, stavuju se. A fakt straza je svěny. I Huntra jsme měli, ty píčo, to je luxus. Kryju ti záda. Antriena, preparing on landing, ale speed mission round. Vylian 2, 10, 15. Tuším přistál Hunter na někoho Charlie. Já, protože nevím. To je spíš, že to nevím, no jestli, spíš, že to je asi kradený. Pravděpodobně. To je rozdíl, že vidíš se rozdíl. Dobrý, já jedu na tu stanici taky, já mám ty důkazy. Jasně, dobrá práce. To máte za mnou, prostě tam. Adam 2, respawnil 10-14. Tady Adam 1, 10-80, 4, dobrá práce. No to je čisté, ale to podobně právě to. Hele, zařídím odtahovku nebo si volal? Nevolal jsem ještě. Tak to zařídím nebo to zařídíš? No, můžeš kudně. Dobré. Adam 2, 10, 20, 13, 10, 14. Lincoln 32, 10, 97, LSPD, Gold 2. Dobré, potřebovali bychom odtáhnout vozidlo. Jo, za chviličku, super. Tak jo, díky, nashle. Dobrá práce, to se mi páčilo mega jako. Paráda to bylo, paráda. Víš, já když zařvu, tak ty se musí posrat jako. To už bylo taky nevím, taky z posledného. Adam 1, 10, 98. Adam 2098. Jinak v pohodě, žádné zranění, jsi v cajku. Cože? Říkám, jestli jsi v pohodě, žádné zranění z té honičky. Já, ne, ne, ne. Jsi OK. Akorát auto to jsme. Tak, můžeme zajet. Ne, určitě. Já to koupí. Mátka, nic 25. Tady Adam 1, máme tady rychle jedoucí vozidlo, pravděpodobně černý Mergl, nacházíme se na postalu 105, míříme úřad práce 1032 pozitiv, je z toho 1080. Link leader nás responding zo strany úřadu práce. Černý 2 podobně. Tady Adam 1, odbočili jsme doleva, jedeme k Weasel News. Tady Adam 1, jsme u obchodu s mobilama, projíždíme křižovatkou. Vystupně zrkali nám dva do policie. LSPD, vystupte s rukama nad hlavou. Thank you.
Otrite sa, otrite sa. Tam tam zadlo zajištěno provádíme kód 5. Oprite se auto. Metáň 1023, postel 380. Čelek autu a opřít! Jo, tady stavba kolegové, kód 2. Nějaká hlídka otevře kufr? Dobre, v kufri máte niečo? Áno, nie, kľudne. No, môžete si o ten oný kufr kľudne o nepeli. Dobre, na zlá, 1060 pod kôdom. 4,10,95. Dobrý. OK. Máte niečo? Prvo dajte si to kľudne. A čo ste unúkali, ja vás prídu, pane. Čo? Prečo ste unúkali policie? Z akýho dôvodu? Pane? A, no, no, no. Z akého dôvodu ste ujížděl policii? A, nevšiml jsem si vás. Ta rychlost? Prekročil jsem ji. Vím. Ale policajtom som určite nezdrhol. Keď do seba nič oné nebezpečné oné nemám, tak ako... My sme za váma jeli, ale... No my sme za váma jeli dlouhou dobu. Vyzývali sme vás sirenou. No. To fakt? No áno. Som vás oné toto vôbec nezaregistroval. No, to je zvláštne. Ale že vôbec. Dobre, pane, nejaké doklady máte u seba? Nemám nič u seba. Nemáte ani doklady u seba, hej? Nič. Stratil som ich. No, v tom případě vás kolegové převezou na místní oddělení a budou vám sebrány otisky prstů a podobně. Kludně. Ukážeme vaši totožnosti. Pak je ještě možnost, že to tady kolegům nadiktujete vaše jméno narození. Datum narození. Dobré, kludně, pohodě. Kolegové, máte tablet u sebe? Někdo? Jo, mám to trochu. Dobrý. Vem toho někdo sem, prosím. Zoberte si ma kludně. Tak, tady máte, pojďte sem, tady máte možnost vašemu kolegovi nadiktovat vaše jméno, vaše údaje. Dobré. Jméno Santiago Cortez Santiago a narození 1.1.1990. Narodeně. Vozidlo je čí, to je vaše vozidlo? Malo by to být moje, no. Malo by to být, to si jako nejste jistý, nebo co mi to ještě jednou prosím vás, ten datum narození. 1.1.1990. Rafael Romero. Okay. Pan nemá řidičák nic. Pan nemá řidičák nic, výborně. Ztratil jsem ho. Ztratil jste ho. Ale nemáte ho ani v databázi, pane. Aha, tak tam ono je, nechápem, no. Zoberte si ma kludně, nech už tam ono je za sebou. To už si vás vezmem, no. Jakže se pan jmenuje? Santiago Cortez. Dobře, já se vás jenom zeptám na otázku, kdo je Rafael Romero? Nevím. Že řídíte jeho auto. Nevím. Hele. Frajer nemá doklady, nemá řidičák a to auto je psan na někoho jinýho, takže... Výborný. Blink on the last, responding last. 1014 pod kolezom, 2032 pozitivna. Já jsem se ale zmýlil, prepačte. Jsou tady kluče v tom autě, pane? Máte kluče v tom autě? Mám.
zapalování, jo, jsou nebo kde. Jo. No, takže to vozidlo k tomu nám řeknete co, čí je, kde jste k němu přišel. No, požičal mi ho, lenže muselo mě letět, jo, ne, preč, takže... A jo. Potom jsem mu ho malo ne vrátit, ale tak nevrátím ho už asi. Kamarád půjčí kamarádu je auto, který nemá řidičák, jo. To je zajímavý teda. Pojďte na chodník. Jo, jo. Pojďte k pozidlu sem. Jo. Ke dveřím spolu je zcela nejlépe, jo. Dobré, pohodě. Tak. A teraz čo? Čo mám se spravit? Kolego? Ano? Veme to na stanici potom? Jo, vezmu. Jo, pardon. Super, super. Nějaký papír, hlavně od této udalosti. Dobré, kludně. Chcete se mnou mluvit? OK. A jak jste na tom časově? Jako spěchá to nějak, nebo? Si tady můžu po 100 letech užít RPčko. Dobre. Kolega jste na fotě. Vím jedna. Máme tu problém. A čo mám vím jedna? Oproti PDM-ku bez majáko zo strany, jak je úrad na to stavenisko? Ešte raz, 10-9. Ostal vedľa 383 zo stavenisko, ale príďte zo strany, jak je úrad. ASAP. Jak si říkal to vaše jméno? Santiago... Jdeme tam, Santiago Cortés. Cortés. Cortés se to píše. Řekl jste nám teda, že kamarád vám auto půjčil, že jo? Jo, jo. Jasně. Tak, doklady jste u sebe neměl, takže jste nám neprokázal totožnost. William 2 na jakou volnou hliadku? Tak. Stojí vám to za to, takovýhle problémy? Ne. Prečo? No, tak se ptám, protože to je, způsobil jste docela dost problémů. Například? No například neprokázání totožnosti. To je... Když mám při sebe oné doklady, no, tak jak ale to mám, je vaše pověřko, ne? Zoberete mi oné tak otlačky oných prstů, takže moju onou totožnost asi oné budete mať. No to budeme, ale tak jako není snažší u sebe nosit doklady. A na vyžádání... Ztratil jsem jich. Ztratil jsem jich. No. A požádal jste si na úřadě aspoň o nový, nebo? Nemal jsem čas na to. Nemáte čas na to. Ale máte čas tady jezdit s autem, že jo, bez řidičáku. To je dobrý. To, no to mám teda. No. Trošku zpytovat svý svědomí pro příště. Je to zbytečný takovýhle problém. Budete mít zbytečný záznam prostě. Chápete? Volky, možná. Můžeme. Jo. Tak si trošku polepšete, mějte se. Majte se. Tu, Adam 1, jedeme na 383. William 3, poprosím, stav 1, stav 2, na frekvenciu 80. Aká frekvencia? 80. 80. Stav 2. Máme na žeriavé kapitána. Prosím? Máme na žeriavé kapitána. Čo máme? Asi... Proste máme na žeriavé kapitána, ktorý mierí na šerifa, ktorý z ní momentálne vyjednáva. Nie,
se nacházíte? Já jsem na žíravé vedla a sledujem to cez daleko hřeb. Totálně nad vami. Tam jsou horáce. Tyhle tam nechci, vidím no. Někdo tam je. Už je vraj náš kapitán. Proč? Tam je Nora 2. Pod zem. Ty vole. Ono zastřelil kam? Pozor, střela se. Nahoře se střílí. Fire do 5, hore. Čo tam asi nezvěřil, ale já to samozřejmě. No tam je žebřík jakoby, no ale. Dalekohled nemáš, viď? Padne. Kde by šlo? Jak se nastane hora? Tuna, po žebříku. Tam musíš přímo na... Kde seš? Pojď sem. Tam musíš přímo na ten stožár, bo tam máš žebřík před nám. Tam jsou ty dva, musíme se dostat na patro, víš? No, tak to asi ne, tyhle, to se asi nedostaneme tady. Tuna to asi nepůjde. To je jedině helikoptéru, vole. Huntera. Zavolat. Musím hlídat jídlo a pití. Počkej, cože? Půjdej za svědka. Asi jo. Klidně. To nemyslíš. Tam vede jedna cesta. Patku jsme jít dole. Kámo, tyhle, já zase spadnu z toho žebříku, to píče. Ha, patrně. Pojď si mi zakrýt. Já nechci na žebřík, hej, tyhle, to zase spadnu, já to úplně vím.
Čo mám ja? Poď, budu ťa kryť. Dobre, poď. To som nevidel. Co sa deje? Poď sem k nám. Klid, chlape, poď sem, co blázníš? Nestojí ti to za to. Však to se vyřeší v klidu. Sednem si, zajdem na pivo, požerem se. To už nejde vyřešit. Ale jde, všechno jde, když se chce. Ale musíš s tím s někým mluvit, chápeš? Nesmíš to dudlat v sobě. My ti pomůžem. Teď víš, že se na nás můžeš spolehnout. Pojď, zajdem na pivo. Sedneme si, promluvíme si o tom. Vyřešíme to. V klidu. Je to zbytečný. Pojď, schovej to a pojď já k nám. Nic se nevyřeší. Ale vyřeší, věř mi. Já mám svých problémů dost. Věř mi. A už jsem byl na tvým místě. A všechno se vyřešilo. A já ti s tím rád pomůžu, věř mi. Čtyřikrát za týden unesené. Zemřou všichni důležitý. Nejde vyřešit. Ale jo, jde, neboj se, všechno jde vyřešit. Pojď, nedělej kraviny a pojď k nám. Všechno vyřešíme. Nasadíme na to nejlepší lidi a bude to dobrý, pojď, věř mi. Pojď, pomaličku se otoč a pojď k nám. Nemusíš se ničeho bát, nikdo ti nic neudělá. Nejde to. Pojď vláva hora, víš, kdeme to spolu. Sedneme si spolu do kanceláře. Nejde to. A všechno nám řekneš. Všechno bude dobrý, věř mi. Nemůžu už dál. Pak to se vyřeší. Pak Nora 2, Láz 10, 7. Nero! Nooo! Do píči. George 1, osoba skočila. Ty vole! Hej kámo, já se bojím, já nechci. Ne, nech ne. Ne, vůbec, já nebudu slidovat. Pane Bapí? Jo, to je vám, myslím. Máme to hlasový panik. Prejme zkontrolovať. Počkaj o mě. Panik, byla tam prostě.
dostal 146. Jak nejde nic, Fanda? Co se vůbec stalo zase, že tady leží pod tím jeřábem? Spáchal sebe vraždu. Tak to mi došlo, co ho tomu přiměl. Většinou je tomu nějaký důvod. Říkal nějaký únosy a byl prostě psychicky úplně na tom špatně. Jsem mnou mohl přijít, kdo to věděl. No, teď my jsme mu tam domlouvali. Jsme nechali auto, tyjo. Co je to všechno? Jsme na závěr, to je šulit, to je vole. Ne, jako to je dobře, že ho zamknul, ale... To se zbytečně proběhlo. Tak jsem se proběhl úplně zbytečně. No, má o sebe zbraň a věci, takže musíme to zabrat. Já, že jsem vezmu auto a ty jsi ho zamknul, jo. No, jsem se proběhl úplně zbytečně. Prepač. Ne, pojď. Treba ho prehľadať, mal jsem tak poštol a tak znám to, takéto věci mi treba odebrať. Idem pre toho to zatím. Vy ho hodíte na... No. Do mávnice, nebo tam mám hodit? To musíte vyjít, no. No, to já jsem momentálně součině jediné věci, tam začnete se musíte odvést vej, kolego. Čo, zabrali si mi tě věci, čo mě si prvě? Už mám, už mám. Máš, máš to? Hm. Chceš to? No nebo ještě nic, ne, potřeba to. Ne, asi já máš to zabrat. Kolega. Ale Fanda, seš tu? Napíš do chatu, jestli jo. A já skočím za tebou na Discord. No a normálně špatně. Mě taky. A to auto je fakt pěkný, tyhle. Ty majáčky to má nádherný.
To máš jen ty? Jo. A tak... To bylo tak to naše trošku. A stav dvojčička ho nemůže mít? Stav dvojčička má moje laudy. Ale to je používám. Klidně vyměním. Co je na tý 147, ty vole? Nevím. Počkej, já si potřebuji zkontrolovat. Tady já dám jedna, co se děje na postelu 147. Zapravku. Co, musím stopit nebo? Vypad tam. A kam mám jet? Na ten postal? Ráno, no. Tyba, to je jak spiněl. Jsem na ty vysílajce vlastně blbec, no. Stavba back to radio. Máš zapotřeba vysílačku frekvence 2? Už hej. Stav 2 radio check. Vím. Celine 2 check. Charlie 2 check. Celine 2 check. Čo sa tu Co se děje? Došli akorát dve auta za nami. No, prestrelka bola... 95, bohužiaľ som to chytal tiež, ale nevyzerá to vážne. Len EMS-ka nechodia. Je to úplně peckový, kámo. To je pasa. To je super. To je moc prostě. To je ono. Co jsme dávali pedečko, jak jim jste. Pacha, tady. Ale víc svikneš moc, mal. Ale jste jí jeme zkoubec?
Volali už volali, ale asi nejako. Bez času to auto jeho pohrať, jak to kolegovci ešte nespravili. To sa za ptašu, len. No ja nechápem ty kokse, jak máš suspendované PDčko, by ty kokot gangster. Věřeš to? Ten boj nebyl gangster náhodou? Nebyl gangster, nebyl gangster. Tohle se pohledě Kaido. Jo. Otázka jenom, kdo je Kaida? Co? Kde je Kaida? Vy neznáte Al-Kaidu? Toho teroristu. Ale to nejsem já, vole. Ale predivka. Víš, páni, asi s tím poskočíme. Tommy, jenom jedna věc. Jakoby tady tohle to včera dělal i ten, i Bino. Ale tak ono ti to to někdy ustřelí, chápeš? I Bino to má takože povolené, ale ten to nemá povolené. Počkat, kdy to, od kdy to má povolený? Je to také komplikované. No. Jo, takže mu přijde normálně, aby přišel za mnou, ale začne mi tam vyhrožovat, že mě zabije? Dobo dal. Dobrý, vole, vypni ten tank, píče. Dobře. Ty jsi zase zamkl ty kaňoure, vole. Jak to nemám své auto, však to špatně, vole. Volím 1 na stav 2. Stav 2 příjem. Nějaký pána slešná vás žiaduje, aby si dostavili před policajnou stanicu. Stav 2 rozumí. Myslím, že mi něco chtěl, ale musím nastavit si někdo, si mě tam žádá. Počkej. Dostatněme se nastavit si, já tam přijdu, dobrá? OK. No čau! Tak co potřebujete? Pojď na chvilku to, tam nahoru. To počkej. Víš, že tam je ten datum? Nevím. 20.30. No tak teď jako, chápeš, on by ten datum měl vědět správně, víš, už ten jistý. Dej minutku ještě, jo, prosím tě, hodinu. Ty bojo. Tak 30. Co? Počkej, jsem se koukla. Jo, 30. Já bych si nějaký drogy. Dobře. Ne. 30. 10. jo?
Ty vlasy, do píči. No. 30.10. jsi mi pojď na spadu, prosím. 30.10. Ano. No, to mám svátek. No, co? No, v ten datum mám svátek. No, paráda. Počkej, a cože mám jít? Cože mám na svatbu. Na svatbu? No, ne, jako vás dvou? No. Si děláte srandu hezky. No. Ne. Tak gratuluju. No, jasně, že půjdu, jasně, že půjdu. Pokud budu moc, tak půjdu, to je jasná věc. Mě jde ti tam kradem to. Takáž to být! Kostá auta, dělej, vej! Ne, to je to my. To je jeho auto. No, jasně, že jakoby, půjdu. Určitě bych to viděl na celý Petersburg, jestli by to chtěl udělat. No, to asi nepůjde, ale... Jakoby, co se týče stafu, myslím to. Jo, to asi by šlo. Tady máš jedničku, jak se s ním může domluvit rovno. Sice jsem byla chvilku, ale... Tak to nevadí, tak jakoby... Chápeš, my jsme prostě... Přistej za mnou. On se bojí. Co se děje? Já říkám, proč stejí za mnou? No a s prosbou. Nebo spíš Zdečku. Otázkou. Šel byste mi 30. na svatbu. To je zbolí. A já chci být svědek, jako, ať to taky, co vám tam budou holky, ty ve, a to, a co já, ne? Ale za svědka, jo? Udělá. A berete si tu na tuto paní, čo ona zpracovala? Přesně. Teď pracuje u nás, no. Já vím, že já jsem dál. Však jo. Já jsem říkal, že jistím pod dole. Jo. Tak no, tady vaše výjezdy, no ale Felix už tady nepracuje, to musí taky volal. Felix dělá u nás, víš. Nepočkej, vy uděláte v nemocnici nebo kde? No. A jo, tak to jo. Že nevidíš, čo modré vlasy. No, vidím, no a je ty vole. To... Skoro se vidím. Já jsem jim to říkal, jak je to dlouho, 20 vteřin, no, jsem jim to říkal. Jo, je to tak, no. Avatar. A oko, okej. Jenom potřebuji tam hodně. Se mnou. Cože? Ne, s dělem potřebuji o samotě mluvit, jestli by to nevadilo. Tak pojď na recepci. Co si, ty vole. Čemu máme ze zadu, ne? No schovám to cigáru před stafetničkou, víš. Hele. No. Nebyli jste dneska na unoř, dneska v hůdu? Hele, byli, no. Kurve. O co jde? Neprolo tam strašně rychle takový červený auto. McLaren? No já nemám McLaren, já mám jako jich kenisek, ale vypadá tak McLaren. No projel no, máme SPZ-ku a pátrání po té osobě. Jebe ti. Ne, dělám si srandu. To ty vole, už jsem si říkal kurva, já to si už posednout, nebo co? Ale ne, jako jasný. Já tam ne, já takhle dělám. Jedna hlídka reagovala na rychlost. Nedojela. Ale... Nedojela. Jinak nějak se to neřešilo. Ale my jsme měli slušnou naháněčku, dneska jsem si málem vyřval hlasivky, kámo. Lincoln 38 pro stav 1. Dobrý, ale musím jít, už tam na tebe čeká slečna. Jo. Takže děkuju za pozvání, určitě přijímám, to je jasná věc. Dobre. Budu se těšit, gratuluju vám ještě jednou. Kde ještě upřesně? A jasný, dej vědět, jasně. Tak jenom úplně opičkej, když to ze mnou vidím. Na tebe jedinýho, fakt na mém telefonu číst. No to nemáme, no, sebe ty vole. Facebooku. Stáhneš tu listu ze zhora a bludka. Moc moderní na mě, počkej to. To zmáteš, vole. Jak stáhnu listu? Jo, tady ty pičo, to je. Tu s časem jako jdu. A kde je Bluetooth? Tady. Yes. Dáš vyhledat? No, jak se jmenuješ? Daniel. Jo. Výborně, mám to. A... Teď mě máš v kontaktech. Počkej, ne, fakt. Můžeme dávat ty FaceTime, jestli chceš. To tady funguje taky. Fakt že jo, ty vole. Co tady můžeme dát, nebo co? FaceTime, jo? Ne. Tak chci zkusit. To prdele. To je hustý. No. To je hustý. To je brutální.
Lepší je zrcadlo, viď? Tak to jo, ty vole. Jo jo. To je mazec. Na hustý. Je super, konečně máte číslo. Jo jo, konečně mám na něj číslo, to pojď pán. Já musím tady přes lítka vystěn. To počkej, tak já ho dám i tobě rovnou, ne? Teď se máme v kontaktu takhle oba. Jak jsi to říkal, přes bludka? Přes bludka. Stáhni se ty, když to posraná, tak. To jsou ty skurvený iPhony, bro. A sdílel jsem ti číslo, jo? Asi teda zřejmě. Se to naučím trochu, tady je svítil na dne? Je, a funguje. Máš to? Jo. Já tě tam nemám. Skoro nepoznal číslo. Ne, teď já jsem mi to sdílel přes to Bluetooth. Jo, ale bolí mi si taky, víš. Ale já jsem... Počkej. Musíš přes to Bluetooth, musíš jakoby stáhnout vrchní jakoby lištu. A já ho musím mít taky zaplý? Nemusíš. Už jsem ho zapnul. No a tak mi naviguje, jak se to dělá? Horní, no to víš i telefon. Horní lišta. A nějaká... horní lištu s časem přesuneš jakoby dolů. Je. Jde to? Nebo jednodušší? Když to číslo řeknu možná. Já nevím, já jsem to potvrzoval, ale nevím. Já mu to dám to číslo, jestli to nevadí bude. Ne, nevadí. Můžu rektovat? Jo. 485 36 59 485 36 59 a bolí. Jak to uložím do piči? Ty vole. Víš, se bude ruce. Bože, jak se to dělá? No taky nevím. Zvoní ti to? Je jo. Bella čau, čau, čau. Počkej, já si chci taky nějaký zvánění, kde to je? To máš v aplikaci Zeď. V aplikaci co? V aplikaci Zeď. Tyjo. Ale. Klídek, jo? Kde ta aplikace je do píšťaly? Klídek. Klídek, schovej to prosím. Co má schovat? Tu devítku to drží v ruce, vole. No. Tak. A kde je ta aplikace? To jsem si stáhnul, nebo co? Jo, musíš ji stáhnout z toho, kurva. Z čeho? Z toho z té stránky App Store. To je, máš jakoby na počet App Store to divný. No. Takový to Ačko. A co mám dělat tady? Měl by to být Zeď. Co to jmenuje taková, je to jak ti to řekl, jak to vypadá. Je to takový fialový pozadí bílý Dčko. ZG se to píše. Já tady mám Instagram, YouTube, zábavu, Twitter, Dark Chat. Jo, počkej. Jo, už to mám. Už to mám. No vidíš, vole. Počkej, ale... Jo, zvonění, jasně. Tak a... Jakoby... Kliknu tím. Si to pustím akorát, ale. Jež. Vy to slyšíte, když to pustím. Ne. Da... Platej čo kafo... Agua no es.
si tam dáme, ty vole. Hello, you've reached the police department's voicemail. Pay close attention as we update choices often as new and unusual. Central BCC, multiple SWAT units responding code 3 to CP at 127th and Adelaide. Zkuste mi zavolat někdo. Okay. A ještě v kolik to chceš dát? Pane... tak nic. Dane! Pane! Na ziemię, kurwa, bo cię zajedzie. Parzą do gleby, ręce na kark. 1 Adam 6, dispatch 11. Stop searching and resume patrol. I repeat... Ty zwoń na policję! Zwoń dziennik. Dispatch 11 to all pursuing Adam units. Be advised, you are allowed to stop the sus... Ty pičo. Sorry, chat, sorry. To mi málem utrhlo uši. Stav 2 na stav 1. Ještě hodinu vám usesníme. Jo, ok. No to je tak trochu... Nechceme hranou. Ty jo, v pohodě, jdete vědět. Ale dejte mi vědět dopředu nějak. Ne. By to to. Pan policajník? Pan policajník, no. Měli bychom vrátit věci. Jaké věci? Mě se brali. Telefon a jídlo. No, jídlo radši ne. Tu masku. No, to za první masku dolů a za druhý já vám to jen tak nemůžu dát, to vám musí dát klidu, osobu, klidu, ano, v klidu, v klidu. Tak zavolejte někoho, jsou neschopný, tam nikdo není. A co se stalo? No, potřebuji vrátit věci. Jaký? No, telefon hlavně. Tak kde máte telefon? Vy co potřebujete? Potřebujete něco ještě od nás? Já jsem přišel za ním. Jo. On je ode mě. Tak chvilku, jak ho zavolám. No, máš to? Ahoj, Daniel.
Co je tady za kšefty? Dobrý den. Dobrý. Nemáte co dělat, pánové? Ne, já tady čekám na volačku novou. Tak skočte na recepci zatím, jo? Jsou tam nějaký osoby. Jo. A karabinu do toho, do skladu už. Ano. Ale nejdřív vyřešte ty osoby, když tam čekají. To počká. Tak co, pane kolego? No vidíte, ta vestička je hezčí teďko. Jste zaregistrovanou zbraň nebo? Já nevím na zbraň, já mám to na telefon. No. Co máte v plánu dneska ještě? Nevím. Vy nevíte. Ale určitě ne do služby. Jdete do služby, jo? Ne. Ne? Ne. Je jich tam dost, to zvládnu. A Felix tam je? Není. Škoda. Bych se za ním podívat. Vyřešeno, pánové? Má izbu, no, hezkou udělanou. Hezkou kancelář. Jo. Má hezký výhez, který no se dá pak skočit. To víš, to on si potrpí. Ne, jsem chtěla jednou to. Říkám, je máš hezký výhez, můžu? Říkal ne, říkám škoda. Že vy jste do toho takhle práskli, ty vole, no. To je dobrý. A ono jako vyjezdit sama, to není dobrý, jakoby. Ještě nemají úctu, tak proto jsme radši řekli, že půjdu radši na MS. No jasně, no jasně. Má jistotu, že mi nikdo neseberu a neunesou. Máme záchranářského psa, Rexíka, takže... Rexika, jo? Jezdí s náma, jo. Pražíte mi to teda? Jo. Kolego. Prosím. Jenom je tlumič nelegální? Nelegální. Nelegální, ano. A to nejsem. Počkejte tady. Víte, ten se nabíhá kvůli takový chujovině. Tak to rovnou můžu vzít i toho druhého, jsem mi doznal, že má u sebe tlumič. Pojdička. Ne, už ho mít. Tak počkat ještě vaši ID kartu, abych si ověřil, že máte zbroják a zaregistrovanou. Ale já nechci tu zbraň, já chci ten telefon. Jenom telefon? A boxer. A taser. Taser. Jo. Taser je legální. No, děkuji. Ještě taser. No už, nedávám. Ach, jo. Jo, fakt, já se to zkontroluji. Ale jsem měl dva boxery. Jo, počas. Jsem měl dva boxery. A ještě nožík jsem měl, Switchblade. Já nějakou si tu? Ale to jsem neměl. To jsem to měl. To jsem u vás nenašel. To vám vzal asi někdo jiný, tak, ale... Já to chci vrátit. Já to chci vrátit. Byl jsem jediný, kdo vás prohledával, měl jste u sebe jenom zbrátit. A mě prohledával ještě potom někdo. Ale ty svůj Switchblade. Ale... Ani to jsou u sebe neměl. Ten můj Switchblade to byl. Jo, to byl jeho Switchblade. No ale... No tak ho má asi ho? No, ne, já nemám. Kolko vás tady je zase? No hodně. Dva já jsme tu. To no, dva já. Ale mě se to nějak nelíbí. Mě se tady nějak moc nelíbí. Co se ti nelíbí? Chci úplně zvíc stanice, jako co jsem měl stát. No, tady v tomhle městě se bojím volají uvnitř. No jak, no to. Však to je správné. Aha. Když nebudete dělat problémy, já, tak nebudou žádný ukážu. Problém.
Aha. Se mi nelíbí, to je tady a tady. Tady pán. To křoví? Ne. To křoví. No, ne. Že jste asi 10 minut ukazovala na to křoví. Můžu se zeptat, proč máte na co je ten zlatý křížek? Na okrasu. Znamená? Na okrasu. A jo, a někde má stříbrný, co to znamená zlatý a stříbrný křížek? Zlatý většinou je šéf a stříbrný jako podvod. Kardina Brámo, to jsi si vytěl. Stříbrný nosí ty, co nemají na ten žlutý, na ten zlatý. Aha. Já bych to vytěl zpět, on si to vytěl zpět. Nevyslepším, pravda. Nebudem mať žiadny krížek a nebudem mať ani tričku. Ja tam vidím ten krížek, tady, na hrudi. No, na hrudi mám krížek. Nebože. Ježiš. Aaaa. Ty si kokot. Jaaa. Ajde. Jebo. To co, ako tady předvádí to? To bylo omylem. Jo, omylem tady děláte chujoviny zase. To bylo omylem. Když jste vybaven, tak se seberte a už tady nemáte. Ale já chci svůj switchblade. Nedostáte nic. Nějaká bolo věznici, mladý pán. No, je drzý jak svině, asi tam půjde brzo zase. Ale chci svůj switchblade, oni mi nechce se mě vrátit mé switchblade. To za čo jste vlastně spůtali? Za to, že mě napad třeba? Ale to bylo omylem. Jako teďka, tak... Omylem. Seberte se a odchod. Ale si... Tak mě odpoukte, jo. Tak se nejbej. Však, já se nejbu. No. No, tak máš se. Ej, tak... Bej spoutáno. Ani o toho nemáte klíče, nebo já nevím. No. Zkuste ho vzít do ruky a zase položit. Cože ho mám vzít do ruky? Já, prostě... No, pičo, vidíte, prostě tady ten chodník. Prostě ho vzít za ruku a zase ho... Ten brchu nějak neplývá s policajtem, nebo co? To znělo zajímavě, bo. No, tak... Já vím. Já jsem celý zajímavý. No. Ale chtěl jebnout tam toho. No, ne... A mi přijde ta šotgun, ale... Ale co ty máte? Já nemám přenes. Neprodáte mi ho pan policajt? Na. Píč. Tak já nevím. Tak kolegové, zkuste to ještě vy. Ono to někdy to ono. Apruje ten klíček. Na. Máte dobrý basket? No. Ty brýle mi nahradí kdo do píče? Nevím. No. Nemáte jenom zemi někde rozstříště. Jdu na zemi. Dobrý, jak už si jdete odchod tady odsud. Hele, já u sebe žádný nemám a žádný kolega vás další neprohledával. Jo, jak to víte? Protože jsem byl celou dobu u vás. Vy jste po celou dobu u mě? Jo. Já tomu nevěřím. Jo, měl bych dát tu karabinu do skoji. Jo, a rovnou mi tam ten switchblade. Ne. Jo. Tak co? Nic. Ale potřebuji hodit do nemocnice, on je off, já se nemůžu to. Halo. Ty bavo, má někdo sů, čichací. Topka, vyzvání. Zkouším, zkouším, zkouším. Ne. Jsi na vysílačky? Co? Jo. No, nikdo neod... Halo. No, počul jsi ma? Ne. No, tak mi napiš do zprávy na mobil, jako je máme vysílat. Myslím, jasný. Jo, tak se to přečti. Jo,
Nebo jakože já potřebuji ještě za vše rány. No, píšně já mám to. A napíšeš mi to? Šmoula, šmoulinka. Haló, Maxim. A tím nemám vole na tom, počkej. Tak mi to povedz tuto dalej. Počkej, dáme FaceTime. Ty si oba nezo, aby to nikdo nepočul, pojď se. Aha, počkej, já nemám uloženýho. Ty oba ne. Boha Mária. Chceš tam hodit nebo co? Pane Roman. Dobre, no tak. No zelá na FaceTime. Ne, daj mi pokoj. To je popičí, jo. On tady. Ahoj, Daniel. On tady. Počkejte, já to zjistím. No, Hura. Teda nezjistím. No, slečna, potom sa vám neozvím, keď tak. Ja zavolám Dankovi, keď tak. Tento mi zase zdrhnul, ty vole. 127. Jdu se nadlábnout, pak budem pokračovat.